Čau, čau, zdraví vás Kuncoš, já vás vítám u dalšího videa z Vovka. Dneska jsme u 23. dílu, jak už vidíte, je tady nějaký alík. A momentálně mě zabil. Takhle mě kazí video. Doufám, že ho někdo zabije. To teda nebylo v plánu, toho jsem teda vůbec nečekal, že udělá. Ale počkáme, jestli se ho dodělaj. Ha, výborně. On se snaží utíct. Dobře, kašleme na Jalíka. A naštvalo mě to, protože už zapomínám se zabít, co jsem říkal, ale určitě tohle to v plánu videa nebylo. Ale zdravím vás u 23. dílu z Vovka. A nejde se mi resnout, a co to zabít, nejde to zabít. Dobře, budu muset počkat. No, to, co jsem teda chtěl říct, to nejdůležitější, že se zapnu stopky. A že jsem teda už dlouho natáčel, abyste to asi nepoznali na mém kanále, Protože... Jestli mě zabije znovu. Protože jsem měl hodně ty díly před to... Co to zase je toto? To si ze mě dělá srandu, že jo? Co tohle je? Připadávám tohle normální? Připadávám někomu tohle normální? Začnu chtít natáčet, že se tohle stane? Připadávám tohle co normální? Mně to tam normálně nepřipadá. Ale je to jedno, to co jsem chtěl říct, je, že jsem dlouho nenatáčel na kanále. A to z důvodu, že jsem měl tak přetočeno a že jsem chtěl vlastně reagovat na vaše videa, takže teď už je to konečně aktuální. A takže to je super prostě. A chtěl bych taky reagovat na vaše komentáře a odběry, za což hrozně moc děkuju. A cením si toho, protože díky tomu vlastně mě to motivuje natáčet další díly. Jo, dobrý. Díky tomu mě to vlastně motivuje natáčet další díly a rozhodně se můžete těšit na novou sérii, kterou už mám vymyšlenou, ale ještě jsem ji neskompletoval a uvidíte, kdy ji vydám na YouTube. To uvidíte. Bude to možná v nejbližší době, možná v pozdější době, tak já chci někdy toho Huntera dokončit a nechci si toho roztočit zbytečně moc. Každopádně doufám, že už mě teda tady ten Alík nechá. A my se můžeme krásně vrhout na to, v čem jsme skončili minulý dílek. Možná jste si všimli, ale možná taky ne. Tak já se teda vydám na ty Young Panthery. Ne, ale ten mě zase zabije. Dobře, tak se vydám na něco jiný. Ne, počkat, ale já nechci, aby mě zabil. To si děláte srandu, ježišmarja, nesnáším takovýhle kretenský lidi. Bože. To je jako, já jsem se tady natočit díl a musím mě tady prostě otrovat nějaký debil. Já to vidím tak, že to useknu a začnu natáčet až potom, protože to fakt nemá cenu toto. Protože, jako co tady teď budu 2 minuty čekat, dej debil. Ne, fakt, já k tomu nemám slov. Fakt tomu nemám slov prostě. Já si myslím, že takový vůl mě nějako jen tak nenechá. Uvidím, zkusím to naposled a když tak to teda useknu a začal bych teda táčit jindy. Ale co teda bychom dneska chtěli? Určitě zase nějaký to expeníčko, pokud se to zadaří. Když ne teda Young Panthery, tak aspoň tohle. Aspoň tady nějaký tady ty Murgil. Pak bychom tady dali Raptory, aby jsme si tu odevzali questíky, zabili tady nějaký ogry. A možná teoreticky udělali 30, to si nejsou jistý. Protože je to přece jenom ještě trošku dlouhá cesta. Na to, že díl chci mít kolem 20 minutek. Jelikož vím, že nějaký díly občas jsou i víc. Ale tak nikdy se ho přetočím, no. Ale to jsem teda ještě chtěl říct, že vy možná nevíte, ale já mám novou myš. Jeda. Teď jsem na něco klikla už chodím, jo? Takže to ještě nemám tak zkušený.
A nový sluchátka, tím pádem mám i nový mikrák. Což nevím, jestli jste poznali, že by měla být větší kvalita toho nahrávání. A snad jako to něčem pomůže. A ještě co mám nový? Ještě mám novou grafickou kartu ke komplu. Což je taky úplná paráda vlastně. Protože já nechci tady hrabat nastavení jako díl, protože zatím jsem za těch 5 minut neudělal. Ale jak vidíte, mám na ultra v tomto rozlišení. A dost zatím v pohodě bez lagů to šlape, si myslím. Tak ale já se teďkon s dovolením mrknu, co všechno ty makra uměli. Protože už si nepamatuju. Myslím, že tohle bylo k ničemu. Da fuck? Co to? Co to je? Někdo se mi tady pokouší zabít. Někdo se mi tady pokouší zabít. Lol. Já si myslím, že je to mobka, to bylo... Aha. Jo, já musím vám teda říct, že za těch 5 minut, co jsem tady udělal, jsem udělal v podstatě velký hovno. A to z důvodu, protože mi tady musí pořád někdo zabít. Vy mě prostě nemůžete v klidu nechat udělat video, že jo? Jako řekněte, co těm hráčům hrabe v palici. Já se tady koukám na makra, jo, prostě já ne, to fakt nenávidím. Prostě úplně vymaštěnci. Chápu, že je tohle to PvP oblast, jako. A zase budu čekat 2 minuty. To se jako... Sakra, já chci natočit dobrý díl. A ne tady jako nějaký... Normálně to fakt. Ne. Mezitím se teda kouknu na ty makra. Takže vlastně tady v tomhle tom bylo... Jasný. Antzmark. Jo. OK. Už konečně vím a jako koukejte, půlka dílu v háji skoro. Co já jsem za tu dobu udělal? Ten nemožný to, nemožný. To může stát jenom mě. Teď se možná třísku do mikrofonu, zase se omlouvám. Taky ty jo, moje logika prostě jo. Začnu nahrávat. A zjistí, a jako najednou slyším, že v tom videu to prostě úplně strašně hučí. Tak si říkám, jako proč to hučí? A když vlastně to nahrá, když se v tom teda už půl hodiny hrabu, tak zjistím, že mám vyplej mikrofon. Zjistím, že ho mám prostě vyplej, jo. Moje logika. A já bych se rád oživil, takže. Super. Beta tu mám. A konečně jdeme na věc. Doufám, že jste to vydrželi a nevypli jste to video ještě. To budu strašně šťastný. Já si ty makra zatím nepotřebuju. Zatím tady budu zabíjet takhle hezky, sympaticky. Myslím, že při mým dnešním štěstím radši nepůjdu BGčko, protože bych tam beztak sfailoval zase celý díl. Jak už to vidím při dnešním štěstí, vypadá to, že pantery jsou vykilovaný. Panteři jsou vykilovaný. Takže to nevadí a já se vrhnu, počkej, show quest, jo. Já se vrhnu teda tam na ty murloky, nebo co to bylo, co to bylo, co to bylo? No, nějaký takový murloci. A jestli potkám tam ty dva borce, kteří mě zabili, tak se jim pěkně pomstím. A to... Protože jsou to strašně zlí chlapy. Ne fakt, já se omlouvám, že někdy v tom videu jako nadávám nebo tak. Že já si to pak neuvědomuji, že nahrávám. Ještě nejsem tak zkušený. Let's player. A tak doufám, že... Vám to nevadí. A ta grafika se mi líbí z toho Vovka. Když z toho dokážete vytáhnout.
Něco, co jste předtím vůbec neviděli. Fakt dobrý, fakt pěkný. Asi dneska je to první den, co to zkouším. Procák to teda utáhne, což je dobrý. Takže jako bych řekl pohoda. A kolik ještě jich máme mít? Ten text je takový docela nezáživný, no a nevím, co u toho moc mám povídat. A nevím, jestli je mám vybírat. Myslíte, že mi to k něčemu bude? Ježíš, tak klikni, když už. Já už jsem nechtěl, to jsem chtěl. Prachy třeba, co vyberu. Tak. F3. Tak je zlobivec. Zlobivec. Hej, hej, nespomaluj mě moc. Moc mě nespomaluj. A teď jsem zbytečně vyplýtval explosive shot. Snad nevadí. Snad nevadí. Snad nevadí. Já ten... Co to je? Hunter's Mark? Nebo co tomu nadává? Hunter's Mark, tak to ani používat nebudu. A to protože... Je to přijde zbytečný. Takže ještě zabiju dva. Můžeme se konečně vrhnout na další kestiníčko. A vlastně co jsem ještě neřekl, že mám XPčky narestovaný. Počkej, tohodle nebo tohodle? Tohodle dáme. Že mám XP hezky narestovaný. Jejda. Takže to XP ní půjde v pohodě. Možná. Možná taky ne. A tak zaboho. Super. Super. Takže murloky jsme splnili. A teď jdeme teda na ty raptory, který, jak už to zná starý zkušený vovkař, vím, že budou tady nahoře. Doufám teda, že se aspoň nemýlim. Pokud to nikdo nevyzabíjel, protože je možná někdo vyzabíjel. No tady, jo. Takže jsou tu. No teda zatím jeden tu je. Jedna z deseti, tak to si ještě chvilku počkáme. Ono, já bych to nabral plošně, ale... Teď se mi to zaspete s jednou hrou, kterou jsem hrál, kde jsem asi všechno nabíral plošně. Aby to bylo rychlejší, jenže... Tohle vlastně je vovko, no. V tom to tak lehce nejde nabrat plošně. Kor s Hunterem, to vám je úplně k ničemu, že? Tak, pojď raptůrku. Nic mi nedal, škoda, jsi zlej raptor, zlej, moc zlej raptor. A co tady máme další? Ten totem, co jsem vůbec netušil, co tady mám dělat, že? A tak zkusím to. Hele, vás troly zabíjet nebudu. Protože vás nemám rád. Protože jsem taky troll a nechci zabíjet svou rasu. Ale ty jsi mě nedal na vybranou, tak máš smůlu. Vidíš jo. Paráda. Tam již se mě líbí, dobře se drží v ruce. Ale tady někde měl být ten jejich totem. A já to také omrknu z vrchu. Zatím to omrknu z vršku, protože... Kdybych tam nalítl, no tak tam nalítnu, protože já tady nic nevidím, ale já si myslím, že to tam určitě bude. Tak pojď. Tebe taky zabiju. Jo, tady něco vidím, hele. Aha, to je kytička. Dobře, tak nic. Takže, to není to, co jsem já hledal. Tak uvidíme později. Když obou zbyde pár HPček, to je taky logika. Takže, ten tady asi není, že? To bych viděl. Jako, já nejsem tak jako bystrozraký, ale já si myslím, že bych to viděl, i když nejsou bystrozraky, protože jsem ten quest už několikrát dělal a pamatuju si, že to tady bylo. Pokud se to nespojuje s nějakou jinou oblastí, ale nevím s kterou, už si to můžu spojovat. Tak to ještě okouknu ze zádu. Snad třeba.
Pokouknu to ještě ze zádu. Počkej, takže tady si něco vyberu. Hele, to mi padlo. Ale já ten quest asi dělat nebudu. Ale kdyby to padlo víckrát, tak bych to mohl obětovat. Tady ještě věci z Halloweenu, jo, prostě vidíte. Jaký jsem to nepoctivec. Že si hezky neuklízím inventář. A ježiš, ty stromy, to mě štve, sakra. No ale já to tady nevidím. Tak se koukneme buď pozdějc, anebo vůbec. A koukneme se ještě teda nahoru, mezi tím, jestli se nám tam nespawnuli nějaký raptorci. Protože by se to dost hodilo. Kdyby se nám tam nějaký spawnuli raptorci. Aby jsme teda měli další kvestíky splněný. Ale teda 30 fakt neudělám ten díl, když už máme 15 minut, ale nebudu pořád mluvit o tom, kolik máme minut, protože... To je blbost, jo. Až bude konec, tak prostě bude. Ale já se teda zajdu asi do vesničky. Abych tu odevzdal kvestíky. Protože možná bychom mohli udělat aspoň tu 29. Hejde, teď se trošku laglo teda. Tak, paráda, co mi dáš za parádu? No paráda, to je super, dík. Tak a tady další questíky. A výborně, udělali jsme 29. A máme nový talent. Paráda. Už se to tady ukazuje. Je Battleground. Nepřišla nám žádná pošta? Nepřišla nám žádná pošta. Tak. A sakra, tak to si pletu. Tady s tím Chrome Goal Rations. To je ono. To je ten quest, o kterém jsem mluvil. To je on. O tom jsem mluvil. Tak dokud jsou vyzabijeny, tak já tam vlezu, ne? Co myslíte? Myslíte, že jo? Myslím, že jo. Myslím, že to bude asi tak nejlepší způsob. Protože jsou tam teď vyzabijeny, tak je tam aspoň nebudu muset zabíjet znovu. A pak si je dělám nějaký tady ty ogry, nebo co to je. A asi se to zdržíme i příští díl. Protože teď už to určitě nedodělám. Šamík, šamane, až smůl. Jump. A myslím, že by to tu mělo být, hele, a se tu nebude, tak budu fakt naštvaný. Dobrý, je to tady. Tak vidíte, já si pamatuju, že tu něco bylo, ale co, to už nevím, co bylo. A jelikož na nás tady bliká talent. A tak si vybereme. Titan, jelikož jsem nikde z Huntera nepoužíval, tak se ho prostě dávat nebudu. Takže tak, jestli vám to přijde super, tak mě napište do komentů, co to přesně dělá, protože já to sám moc nechápu. A číst se mi to nechce. Ale myslím, že je to... Že to můžem... No, to je jedno. Ale můžem si tady dát Trail of the Hunt. UF... Jasný. Když použijeme Arcane, nebo Explosive Shot, nebo Black Arrow, tak je tu šance, že nám to instantně dá 40%. Fokusu, co to stálo. Což je dost zajímavý. A tohle je ještě zajímavější, podle mě. Tohle bych řekl, že je úplně jeden z nejlepších survivalů. Prostě jeden z nejlepších talentů, který můžete vůbec mít u Survival Huntera. Protože vlastně, když máte oba talenty, tak je vždycky šance, že když dáte Freezing Trap nebo Ice Trap, že vlastně nebude stát fokus váš Explosive Shot. Tím pádem můžete vlastně dvakrát za sebou dát Instant. No Instant, to je vždycky, ale vlastně nebude vás stát, tím pádem dáte dvakrát za sebou, budete mít pořád půlku fokus. To je prostě úplně skvělé, jo. A já tady o tom kecám, jak je skvělý a nedám se ho, takže já se ho dám. Podle mě je to fakt hodně dobrý talent. Ale problém je teda v tom momentálně. Že...
Já tu ice trapku, anebo freezing trapku ještě nemám, že jo? A já se kouknu hned, od jakého je to levelu. Hele, už mám dva, teda tři, teda dva. Ani neumím počítat. A já se teda kouknu. Kde pak to máme? Kde pak to máme? Pak to máme. Pak to máme. Aha. Takže freezing už můžu teď, akorát jsem si ho nevycvičil. A ice 46, takže ten talent si myslím, že je dost užitečný i na tomhle mém levelu. A já se kouknu teda ještě tady, jestli se tady neobnovili raptůrci. A výborně, obnovili. To je super. Tak. Že. Takže tak, takže tak. Ještě tři. Tak to už nadám. To už na tři tady najdu ještě, nebo... Myslíte, že... Myslíte, já myslím, že jo. Petr, prosím, že se tady ani nesnáš, ty nic neuděláš. Tu Hemsworth, hele. Hele. Myslíte, že po mně půjde? Hodím. On se mě bojí. Je srap. Je to srap. Já jsem míru milný, já ho nechám žít. Ale jestli půjde, po mně půjde von. Tak už jít nenechám. Hele, moc nehoď k naší vesnici. No aha, tak jako když mám polovinu života, to co já, tak to se nedívím, jakože po mně nejde. No to je jedno. A tohle, co jsem teďkon získal, a nad tím přemýšlím, proto moc nepovídám. Asi, jestli by to nebylo lepší, to, co mám teď já. Vlastně, že jo, přidá mě to. Tak hele, když tady vidíte damage, 106 až 125. Aha, počkej, já to nemůžu dát, protože... No, kurně. Jasný, jasný, chápu, chápu, vy teď možná nevíte, co dělám, ale... Já se snažím něco vyhodit z inventáře. A asi marně. Já to asi ještě nechám. Tohle vyhodím. Ještě něco musím vyhodit, myslím. Protože já chci si ten sword na sebe dát, ale musím tím pádem mít dvě volné místa v inventáři, že jo? Jasný. No aha, milíčko, ale mě spíš zajímá ranged. 116 až... něco. Já se nechám ten sword, ten se mně víc líbí. Dává to mnohem lepší ty staty. Takže to byl super loot. A jsem teda už zapomněl, že jsem tady chtěl zabít ty... No tak vidíte, takže za ten díl aspoň něco, aspoň máme pěkný loot. Počkej, co toto, nějaký stun? Aspoň máme teda pěkný loot. Aspoň něco z toho dílu máme. Z začátku jsem tam jen umíral. Ale já chci teda ještě jednoho raptora, hele. Takhle mě neuspokojíš. Takhle rozhodně ne. Takhle určitě ne. Takhle 100% ne. Makej, raptore, raptore. No tak dejme tomu, že teda ještě zabiju pár těch trolů. Ale nech mě, ty, nech mě bejt. Můj tygr je silnější. Jseš to tygr? Asi jo, jsem. Tak. Ale nevím teda, jestli tady ten quest se mi chce dělat, protože on bude strašně dlouho. Protože to padá nejen na kolik, 5%, nebo co, mám toho mít 6. A fakt nevím, fakt nevím. Ty bych kecal, kdybych říkal na kolik procent, protože fakt si nejsem vůbec jistý. Věnku někdo řve. No takže dobrý, už to nejsou ani trolové. Taky dobrý fejlík. A. Tady není nic. Zajímavý. Já bych rád zabil ještě jednoho raptora. Ale ono to není tak lehký. Ono to není vůbec lehký.
že tu nespawnujou. Překvapivě, logicky. Hele, jsou jim ty vajíčka jich a potřebuju raptora. Tauren. Takže mi vybíjíš raptora. Tak to bude náplní dalšího dílu, protože jak vidím, čas už se nám zkrátil. Na to, nakolik bych chtěl ty díly mít dlouhý. Což je mě až samotnému líto, protože to uběhlo strašně rychle. A doufám, že vás to bavilo a doufám, že jste to vydrželi až sem. Jestli tady vemu ještě nějakou blbost. Čekat, prvně musím prodat věci. Takže ještě tak rychle ten díl neukončím, nemusíte se bát. Prodám tohle. Tohle to je k ničemu. Tohle. Jo. Ale už nevím, o čem jsem to mluvil, ale vezmu si to je co je nejdražší, třeba tuhle. Krásně jsme tu udělali 29,5 level. Že jo? Myslím, že jo. Myslím, že jo. Skoro teda, skoro. 38%. Tím pádem nám zbývá nějakých kolik 62. Budeme počítat 62. Aha. To znamená, že teda v příštím díle bychom mohli teda usládnout tu 30, pokud nás to bude celý díl někdo zabíjet. Což doufám, že ne, protože jsem takový nervák, že jako občas se naštvu moc a pak nemluvím chvílu. A to jste už možná poznali, pokud mě sledujete třeba už od prvního dílu. Nebo jestli třeba ten byl váš první a zaujal vás. Tím pádem už narážím na to, ano přesně tak. Narážím na to, že vám teda moc děkuju za podporu a byl bych rád za další podporu, jestli se vám video líbilo, tak určitě můžete zanechat like, to už nechám jenom na vás. Pokud nemáte odběr a líbí se vám moje videjka, tak určitě to nebude tady jenom třeba z tohohle Huntera. Jako hordu mám rád, že nevím, jestli k Alianci bych šel něco natáčet, to nevím. Ale určitě se budete žít na další videa a určitě z WoWka. A omlouvám se teda, že nenahrávám každý den, ale nejsem pánem času, že jo? A myslím si, že nikdo z nás nemá tolik času, aby ho mohl rozdávat. Tak jo, takže s váma loučím a mějte se a čau čau.